Jedna z těch zakázek, kdy koupě nového dílu by vyšla na mraky peněz. V tomto případě mi zákazník poslal náhradní díl, který potřeboval kopírovat. Jedná se o takovou krytku provodící lano na stožár plachetnice. Když mi to zákazník poslal, tak jsem zjistil, že je to už tištěné, jenže zákazník už to takto koupil i s tou krytkou, takže 3D model samozřejmě neměl. Takže hodinka měření a modelování a mohlo se jí tisknout. Zvolil jsem ASU pro větší houževnatost, zase spát tam nějaký nylon nebo polykarbon je zbytečný, akorát by to stálo víc peněz a bylo by to předimenzované. Tak jo, díky a zdarec u dalšího videa. Když mi to zákazník poslal, tak jsem zjistil, že už to... Dop. 10% sleva na filamenty PrintVi Smile na e-shopu materiál pro 3D. Info najdeš v popisku videa.